tohoto workshopu, já bych vám něco řekl ke stavbě modelu z rezinu, což je taková specifická oblast, která rezinové modely stavebnice mají své zvláštnosti, mají určitý stavební postupy, který řada lidí o nich třeba neví nebo nemají úplně zpracovaný, a proto třeba se těmto modelům vyhýbá. Já se na úvod jenom tak zeptám, kdo jako třeba postavil už někdy nějakou rezinou stavebnici, nemyslím doplněk, ale celý model z rezinu. Jestli můžete se přihlásit. Nikdo? Nikdo. No, tak vidíte sami, že prostě je, někdo se toho bojí, ty modely si nekupuje, někdo si je koupí, dá je do skřínky a radši staví modely z plastu. Přitom já jsem to měl taky dlouhou dobu úplně stejně, ale pokud si osvojíte nějaký určitý postupy, materiály, techniky, tak ta stavba těchto modelů je velmi příjemná. Kolikrát ty stavebnice mají v určitých ohledech jsou ještě výhodnější a jednodušší na stavbu než třeba plastové stavebnice, jak vám tady ukážu. Takže na úvod jsem tady vzal stavebnici, že samozřejmě tam jako u plastových stavebnic jsou modely různé kvality, koupíte špatný plastový model, který nejde do sebe, musíte hodně tmelit, kdo se s tím trápíte, tak stejně tak koupíte i rezinovou stavebnici, která vás v podstatě odradí, takže si pak nekoupíte už nic dalšího. Já teda jsem v podstatě v současnosti z těch modelů, posledních 15 modelů, tak určitě polovina z nich byla z rezinu. Nejčastěji to byly stavebnice firmy HPH, kterou asi znáte, ta produkce je vysloveně z rezinu, jsou to limitní stavebnice, které vycházejí v počtu třeba 100-150 kusů. Je tam samozřejmě taky vyšší cena, která lidi odrazuje, ale na druhou stranu ty stavebnice jsou vědomé, že ta stavebnice obsahuje úplně všechno, včetně to, co vy jste nuceni k těm klasickým stavebnicím dokupovat. Takže když tady vemu třeba poslední model, jsem vzal na ukázku Tiger Cata 32 novýho, tak vlastně v té stavebnici je všechno, včetně teda rezinových dílů, soustružených dílů, plnobarevný návod s fotkami, s fotografiemi i těch jaksi originálními, které vám slouží zároveň jako podklad ještě pro vylepšení těch stávajících dílů. Pak je tam standardem jsou lepty, které jsou většinou rozměrné, tady jsou trochu menší, třeba v modelu předchozím Helldiveru byly A4 plechy, jsou tady obtisky techniky od firmy HGV, takzvané V-transfery, to jsme, kdo byl účasten loňského workshopu, tak tady jsem představil tu práci s nimi. Jenom připomenu, že taky jsou standardní součástí těchto stavebnic. Pracuje se, výhoda je, že vlastně nezanechají po té aplikaci, vlastně zůstane na modelu jenom barva, takže v případě popisek, znaků, čísel vlastně zůstane jenom barva, jako kdyby se to stříkali přes šablonu, a přitom to aplikujete naprosto snadno jako klasický obtisk. Dále jsou tam textilní upínací pásy firmy HGV, taky předmět loňského workshopu. Jsou tady masky a malý obtisk do kokpitu s palubní deskou, bočními panely. Takže v podstatě k tomu nemusíte dokupovat žádný set, žádný doplněk. Když teda vezmu tu stavbu od A do Z, tak samozřejmě ta technika odlívání spolu teda skýtá to, že ty jednotlivé díly mají nálitky. A už teda první úskalí, na který narazíme, jak je odstranit, neponičit ten díl. Na to existuje taky řada pomůcek a určitých typů, které bych vám ukázal. Takže máte třeba tady díl trupu, který je rozměrný, máte tady po dílce nálitek. A teď je nutný jej odstranit tak, aniž byste poškodili, vyštípli ten díl. Nejjednodušší je, používám k tomu rydla, jo, k tomu odstranění. Tamjácký rydlo je hrubý, můžete vzít do ruky, můžete za něj zabrat, takže na tohleto oddělování je ideální.
jo, a berete podél toho dílu, jedete. Když si narysujete linku takovým mírným tlakem, který pak povedete další tahy. Jo, takže už třeba kojivé nálitek, jako by třeba člověka odradil, řezal by to různýma žiletkovýma pilkama, který by se lámaly, ale nejlepší je to odstranit takto naprosto bezpečně a rychle rydlem. Nemusíte to prořezávat úplně, potom to stačí odlomit. Ale jako čím to proříznete, čím ta spára nebo ta linka bude hlubší, tím samozřejmě snížíte riziko nějakého vyštípnutí potom. Jo, takže takhle. Ten sklon toho rydla by měl být taky, záleží na tom sklonu rydla, nejít to takto směrem, protože takhle si ten vlastně zajedete zbytečně, pak si přiděláte tmelení, ale je vlastně potom vlastně držet se při tom trupu spíš v tomhletom sklonu, aby vám tam byl materiál, který potom zbrousíte a nemusíte v podstatě poslepení ten spoj tmelit, jo, takže to rydlo takovýmhle způsobem, jo, takže takhle prostě snadno se odstraní nálitek. Tady jsou vlastně to už jenom taková tenká blanka. Tak a potom co dál, zkusíme ještě, když jsme u toho odstraňování, tak to je takovýto nálitek, pak můžete mít tady je třeba liškovka, takže taky na tu bych vzal taky stejně rydlo, stejně zase sklonem, ať si neponičíte tu, takže zase sklonem jako ven od toho dílu. A můžete klidně z druhé strany. Výhodou samozřejmě nálitek, odstranění nálitku je práce určitá navíc, ale třeba výhodou je, že řada těch dílů, jako třeba tady ta výškovka, nikdy byste ji stříkaný v plastové stavebnici neměli takhle v kuse. Jo? Vždycky by byla ze dvou dílů, který musíte slepit, čekat na vytvrzení lepidla a pak to brousit a tak dále. Tady sice odstraňujete nálitek, ale pokud ho odstraníte, tak máte vlastně liškovku prostě naprosto pevnou v kuse. Stejně tak je to v případě některých stavebnic, třeba křídla. Tady jsou křídla klasicky ze dvou půlek, jo, ale v řadě stavebnic. Navíc ta technika odlívání vám dokáže dělat větší celky, takže třeba tady, když se podíváte na ten motorový kryt, tak je vlastně odlit v kuse, takže stačí jenom opět odstranit jenom ten nálitek. A vlastně nemusíte nic slepovat z půlek, brousit, je to naprosto, naprosto dokonalé, včetně toho vstupu. Motorová gondola, jo, nebo tady podvozková šachta, taky je to v kuse všechno odlitý. Jo. Taky by tohleto by nešlo prostě technicky jako vytáhnout ustříkaný model celku, zase by to bylo dělený, slepovali byste to, začišťovali. Tady to máte, včetně, nevím, jestli je tam dobře vidět, je to včetně té vnitřní struktury, jo, včetně žeber, jo, nejtování různých výstuh a tak dále. Jo. Takže tím ukazuju, že ten model, že opravdu ta stavba je v určitých ohledech, dalo by se říct, jako jednodušší než a rychleji spocejpá než v případě
případě těch plastových stavebnic. Pak na to jemné začišťování samozřejmě používám skalpel, takže buď klasický, teda to, co používám normálně v práci, anebo pak jsou samozřejmě s výhodou, jsou i pevnější, třeba Excel, X-Acto. Jo, takže začišťování skalpelem na menší nálitky, když si vezmete tady, tak nejenom teda tohle z té tamiácky a takový to hrubý oddělování hlavních velkých dílů, tak na menší nálitky používám Rydlo taktéž, firmy Mr. Paint, mám tady, jak ukážu, vlastně tři typy rydel, který využijete při stavbě modelu. Rydlo červené, což je ostrá, pevná jehla, takže tady samozřejmě na obnovu nýtování, na narývání krytek a tak dále, samozřejmě to využívám i u plastových stavebnic. Pak je rydlo klasický, běžný, vlastně skosený do Včka, který vám dělá na přerývání modelu úpravu rytí, to je to modré. A právě na oddělování dílu, ať už rezinový modely nebo plastové stavebnice, používám rydlo černé, které je zajímavý tím, že vlastně má stejnou délku, stejnou šířku toho rydla, takže vlastně rytím dokážete v podstatě udělat z páru širokou tak asi 0,15, takže poměrně úzkou, až do hloubky tak zhruba 3 mm. Jo? Takže když chcete třeba vyříznout, dejme tomu, z povrchu nějaký dekl nebo něco, tak tím rydlem prostě to krásně, aniž byste to museli, naprosto čistě to oddělíte. To samé to můžete používat při některých nálitkách, tohle to bych třeba nedělal, ale jsme nějaký jiný díl. To jsou třeba podvozkový kryty, které mají opravdu, jsou těsně na tom nálitku, tak na to je zase ideální tohle rydlo, který opravdu udělá úzkou tenkou spáru a která se prostě nerozšiřuje, jo, na rozdíl od toho tamiáckého. Takže zase, než to řezat prostě žiletkou, která vám ujíždí, tak je jednodušší to vzít takto tímto rydlem. Snadno to odstraníte, zůstane vám tady ta hranka, která se pak začistí a máte takto prostě, tady taky vidíte, jak je ten dekl plastický, dokonce ti ta metoda odlívání umožňuje to, že tam máte ty prolisy, že tam máte, ta díra se rozšiřuje dovnitř, což taky by nešlo prostě stříkanou technologií udělat. No, takže to jsou tyhle rydla, pak samozřejmě můžete na to oddělování používat další nástroje na hrubé odlitky, když máte odlitek prostě, tady to je třeba bez nálitku, jo, ale na hrubší odlitky můžete používat opravdu jako brutálnější pilku, jo, která je pevná na tu hrubou práci. Potom tady je třeba od tam nebo Excel, jsou takovéto pilky jemnější, hrubší, takže na ty na oddělování. Samozřejmě žiletková, známá žiletková pilka na jemnější věci a já teda s oblibou teda používám ty pilky firmy RB, to jsou leptaný z nerezovýho pleku, vyrábí se čtyři typy pilek, vlastně ty mám od počátku, nikdy se vlastně nepoškodila ta nejtenčí, která je opravdu tenoučka, oni to tady nepíšou, je to opravdu nějaká 0,008 prostě tloušťka, jo, ta pilka, vidíte, že to je prostě tohleto, byste těžko s tou žiletkou mohli udělat, aby vám praskla, jo, ale s touhletou pilkou můžete dělat cokoliv, jo, jsou čtyři tloušťky a hrubosti, takže nejtenčí opravdu na jemnou linku, jemný oddělení, pak je silnější, ještě silnější a nejsilnější, tu ani nevohnete.
Jo, je to opravdu pomůcka, která vydrží řadu let a jako používáme velmi často. Existuje na to i držák, který si můžete upnout, ale většinou já to dělám normálně v ruce. Takže to je oddělování. Ještě. Třeba ještě si můžeme zkusit, tady je přídavná nádrž, taky to samý, na tohle to bych vzal taky tady bych vzal klidně, ten nálitek je hrubší, takže ta je vlastně taky, neslepuje se žádný půlek, je včetně všech detailů, odlitá v celku, takže stačí jenom dělit. Takže zase směrem od, aby jsme tam měli materiál na broušení, směrem jakoby od toho vlastního dílu. Jo, takže tím pádem tady vznikne takový nálitek, který samozřejmě vyčnívá. Takže ho srazíme na hrubo, srazíme nožem. No a jsme u fáze teda broušení, jo, čištění, broušení. Tady samozřejmě to broušení je trošku víc. Takže zase používám různý brousítka, ať už teda můžete používat vlastně jako i ty modelářské, to se používá na nechty různý hrubosti, potom jsou to nalepeny na plastové destičce, šmirgl papíry různý hrubosti na měkčený materiálu. A pro začišťování velkých dílů, jako jsou třeba tady tu náběžku, abyste ji opravdu udrželi v rovině, abyste ji různě neprobrušovali, tak je dobrý na pevný materiálu, nalepený na delší ploše, šmirgl papír, tady je hrubší, jemnější, takže to si prostě vyrábím sám, takže na hrubo vezmeme nejprve. Jo, a potom jedeme tím jemnějším. Na to dočištění vlastní. Můžete použít. No a pak už jsou to ty měkčený brousítka. Těch výrobků je spousta, takže pak už se jenom silně dočišťujete. Jo, takže takhle vlastně zabrousíte, je to pak přeleštit a vlastně máte pádem takhle uděláte a máte hotovou ješkovku, nemusíte nic prostě stopovat. Obnovíte, tady ten model je samozřejmě onýtován, takže potom vlastně jeho jenom obnovíte to nýtování na té náběžné hraně. Jo, takhle postupně tím stylem nebo dotáhnete to rytí, na to je zase s výhodou použití žiletkových kilek. Vlastně dotáhnete to rytí k té náběžné hraně. Jo, takže tímhletím stylem
tímhle tím stylem vlastně potom začišťujeme. Teď je důležitý taková finta. U těch modelů, bohužel ty modely jsou tak dobře vyrobený, že tam je strašně málo bublinek, ale jsou stavebnice, kde speciálně v této partii, když oddělíte ten nábytek, tak zjistíte tam, jak prostě unikají ty bublinky při tom odlívání, tak speciálně na těch náběžných hranách je řada prostě bublinek, jo, který a teď co s nima. Jakýkoliv tmely, jako běžný modelářský tmely, jsou problém dlouho schnou, potom při tom broušení se propadají, vlastně furt je tam ta prohlubeň v místě té bubliny vidět. Nejjednodušší je, já tady teda opravdu nenajdu teda žádnou bublinu, ale tak to uděláme na nějakým, prostě tady taky není bublina. Jo, tady on se malinká bublina, jo, takže balení je velmi, velmi jednoduchý. Používám na to buď plastový, anebo rezinový tyčky po určitým průměru. Tady u těch stavebnic, myslím, že výrobce to tam i přikládá, takový nálitek s tyčinkama. Já myslím, že to najdeme i tady právě na tyhle opravy, pokud by se tam ta bublinka objevila. Tady jsou. Jsou tady prostě různý tloušťky, tyčinky rezinový, jo, takže pak ta práce s tím je taková, že si vezmeme vrtáček odpovídajícího průměru. Takže bublinka je malá, takže vezmeme nějaký poměrně malý průměr. Jo, a tu bublinu prostě skalibrujeme tím vrtáčkem. Ji samozřejmě zvětšíme a nějaký 2-3 mm do hloubky prostě ji navrtáme. Zkusíme, jestli jsem trefil ten průměr. No a pak stačí jenom vzít vteřinový lepidlo. Vlastně tak. Jo, namočit pořádně, naprosto tady se pak to bude přetrušovat, takže udělat pořádnou kapku, která to současně i vytmelí do ty bublinky, zasunout tu tyčku, nechat zaschnout, což je otázka pár minut, nechat proschnout, pak stačí jenom ucvaknout a zabrousit a tak to vybrousíte, takhle si můžete, když byste tam měli těch bublinek víc, tak takhle si prostě na tom modelu, tam kde jsou, si nasázíte jako ty tyčinky, v podstatě za 5 minut je to suchý, můžete to ustřihnout a ten díl prostě vybrousit do ztracená. Je to stejný materiál, dá se použít i plast, jo. Ideálně je tady ten rezin, že je stejně tvrdý a potom to zabrousíte a tam potom není vidět prostě, že tam něco předtím bylo, je to naprosto čistý a rovnej spoj. Takže to je tmelení. Potom další věc, ještě vám ukážu takový tip. Tady jsme u toho prohlížení dílu, třeba zmíním čirý díly, třeba u těch stavebnic taky někde najdete vakuovanou kabinku, třeba standardem v těchto modelech jsou odlejvané kabinky, což má tato firma, myslím, velmi dobře zvládnutý, ty kabiny jsou odlejvané, takže za prvý to má několik výhod. Ty kabiny nemusíte oddělovat, jako v případě vakuovej, složitě vyřezávat, začišťovat, navíc ty vakuový kabiny jsou až hodně tenký na tu prdy. Tady jsou ty kabiny měřítkově silný, jsou naprosto dokonale čirý a vlastně stačí jenom zase tou technikou, jako jsme říkali, tady bych vzal asi tu žiletku, pilku odříznout a máte krásně čirou
tenkou kabinu. Jo, opravdu tady si myslím, že ty čilí díly jsou tady hodně povedené. Jsou tady, co je tohleto za díl, čiré, tam to patří, poziční světla zase z barevného polyuretanu. Tak ještě vám ukážu jeden takový typ při tom začišťování dílu. Já najdu ten správný díl na to. Někdy máte v těch modelech toto, tady je to ve dvou provedení, jsou to žebra do šachet, takže jo, je to takto na bláně vlastně odlitý. A teď co s tím, jako brousit to, zbrušovat, aby vám vypadly ty otvory, kterých je tady asi minimálně stovka na tom. Jo, probrousíte to, ten díl se zdeformuje, je to velmi, velmi jednoduchý, vezmete si taky zlepšová, který jsem se dozvěděl někdy v létě, takže taky to je prostě tak jako jenom o tom, co někdo něco vymyslí. Normální gumu na gumování, ten díl se tam položí, potom si vezmete vrtáček, nebo tady třeba z vyrážečky, nějaký díl odpovídající, nemusí to být úplně přesně na průměr toho otvoru, tak aby to bylo tak něco přibližného. Jo, takže tady vezmeme třeba tam dostaneme tady do těch větších, jo. A vlastně tlakem na tu gumu, takhle si to tam dáte a tlakem na tu gumu si prostě ty díry vyrazíte, jo, a máte naprosto, prakticky to už nemusíte začišťovat a tím velmi snadným způsobem si vycvakáte vlastně všechny ty odlehčovací otvory z těch žeber, jo. Takže tady pak se vezme nějaký něco tenčího na malý. No, nemusí to být, že je výrazně menší a stejně vám to vycvakne ten otvor, že je to tam stenčený, takže vám to přesně v tom spoji, vám to vyskočí. Tady třeba tenhle ten. To je takový trik, který mě hodně natchnul, protože jsem to samozřejmě různě složitě provrtával, probrušoval a já nevím, člověk nad tím strávil jako poměrně dosti času. Jo, a takhle máte vlastně vycvakaný. Já nevím, jestli je to vidět, já tam tady něco ukazuju, no ale tak jak to tam, ty kamery zabírají vlastně, no tak něco tam je vidět, jo, takhle si to vlastně během minuty máte vycvakaných 10-15 děr, jo, a je to naprosto čistý, nemusíte to nějak zabrušovat, nic, pak jenom obříznete v podstatě skalpelem si, jenom obříznete tu tenkou blanku okolo toho dílu. Máte celý ten díl takhle vlastně začištěný, připravený a můžete ho zalepit. Takže to je v podstatě oddělování, tmelení a teď jsme ulepení. Takže co tady se používá na to, tak samozřejmě na plast lepidlo tady nefunguje, takže používají se dvě lepidla na takovýto základní chytání, vteřinový lepidlo. A potom na zajištění těch dílů, lepení velkých celků a naopak jako zafixování třeba pitotových trubic, zbraní, antén a tak dále, používám dvousložkový lepidlo, epoxidový, který je taky, ho nabízí teda výrobce,
výrobce přímo, je to speciální epoxid řídký, který je velmi řídký, zatýká a hlavně schne hodně dlouho. To plný vytvrzení až za 24 hodin, on samozřejmě začne třeba po hodině, po dvou pomalu tuhnout, ale má prostě čas zatýct tam, kam má, takže když kápnete, tak on si ten díl prostě obkrouží, zateče do spár, a podobně. Funguje to v podstatě tak, když vemu tady ten nálitek, nebudu tady lepit díl, ale si vlastně budeme chtít třeba tyhle ty dva díly slepit k sobě, tak si to vezmeme tak, že stačí jenom, dejme tomu, že budeme slepovat trub k sobě, takže stačí nabodovat vlastně na pár místech, si to nabodovat vteřiňákem, jo, dá takhle z pár kapiček, potom dá ten vlastní díl, jo, klasika, přidržet, jo, tak to ten spoj, ale i kdybyste to lepili po celý juce, je velmi křehký, ten vteřiňák zase není až tak, jako při nějakým větším namáhání, ten spoj může velmi snadno prasknout, jo, takže je nutný to pojistit a to právě teď už vidíte, že to drží, takže to právě toho docílíme tím epoxidem. Jak se s tím pracuje? Ta leta dává se vždycky půlka jedna ku dvěma, to znamená velký balení, čirej roztok, dva díly, jeden díl, tady toho, nemusíte to nějak měřit, vlastně jde odhadem, je tam určitá tolerance, takže prostě by to mělo stuhnout tím, jak to schne tak dlouho, tak tam prostě, pokud že to jde pomalu, tahle ta látka jde prostě blbě, trošku zdlouhavě z hlavičky, takže když to začne kapat, už tam jdou bublinky, jo. Takže já si dám nejdřív tady tyhle ty menší složky na modralí a pak si vlastně odhadem, když odhadnete, nemusíte to nějak kapat, si dáte jakoby dvě porce tady tyhle ty, tohle. Můžu se zeptat? Ano. Je to třeba nějak speciálně odmašťovat ty lepené díly, ty styčné bolky, nebo... Takhle, nedělám to, jediný co nedělám to, není to potřeba, když to uděláte, tak samozřejmě tím neuškodíte, naopak podpoříte to, jako ještě tu větší adhezi a tu pevnost, jo. Ale není to úplně nutný, ale co je teda dobrý, když třeba lepíte prostě půlky trupu k sobě, tak si ty poloviny prostě šmirglem trošku zdrsnit, jo. Kdyby zůstaly prostě hladký, je to lepší, tak normálně jemným, jenom aby to bylo drsný, drží to potom mnohem, ten spoj ještě mnohem pevnější, takže stačí jenom normálně takhle sledce přejet tím šmirglem, jo. To je důležitý, to výrazně zvýší pevnost. Jo, takže další věc je, že já si to teda, pokud tím nelepím kabiny, kde je výhodou to nechat čirý, tak si to ještě obarvuju, pak je to na tom modelu vidět, dobře se to brousí, že ono to zároveň slouží, ten spoj to současně vytmelí. Jo. Nanesete to, slepíte obě půlky trupu k sobě, nanesete to v dostatečné množství, necháte uschnout a potom to normálně zbrousíte. Ono to má podobnou tvrdost jako ten rezin, takže se to dobře brousí a prakticky dostracena. Já si to obarvuju, můžete použít valich a barvu gumze nebo cokoliv, používám černou, tady je třeba Mr. Paint, barva černá, takže stačí jenom kapičku do toho si dát. No to nějak neohrozí tu pevnost toho lepidla. Jo, stačí opravdu jenom malý množství. A vidíte, jak se to tam prostě okamžitě to spojuje. Jo, to lepidlo je najednou vidět. Uděláte si z toho takovej, že jo, s oblibou jsem dřív používal třeba černý vteřiňák, že jo, taky. Je hlavně díky té viditelnosti, že to je vidět, jo, takže ještě by to možná bylo trochu tý barvy, už to tam dávat nebudou. No a pak si vezmete ten spoj a normálně to tam takhle zapustíte. Roztáhnete si to a to lepidlo prostě krásně zavzlíná, jo, tím, že tuhne dlouho, tak prostě má čas, jo, vteřinový lepidlo, ať máte jakýkoliv, tak tohle to prostě neudělá, on se dostane tam a rychle to začíná stuhnout, takže jenom na kraji, jo.
tohle to prostě zateče tou, tím kapilárním efektem prostě po celé ploše, ploše toho dílu. Jo, takže takhle to nechám, nechám zatít. Přebytečný pak můžete setřít normálně třeba ukošťourem, si to začistíte, ten spoj, jo, a vidíte, že tam je to prostě natažený a kam ten spoj je několikanásobně pevnější, než kdybyste to lepili jenom vteřinovým lepidlem. Než jsem přišel na tohle, tak jsem to lepil taky vteřinákem, ty modely držej, ale může se stát, že prostě při té manipulaci ten spoj praskne. Takže to je lepení. No a máme teda lepení a slepili jsme, brousili jsme, tak nám zbývá v podstatě barvení. No. Tato dvojzložková věc, robí to podobné výpary, které škodí? Na kabiny třeba, nebo na co výpary, jako na? Ako, či to robí něco podobné jako sekundě? Jako takový to, že to zamlží ten port? Ne. Vůbec ne, právě to dobrý i na kabiny. Když s tím zalijete kabinu, prostě nejsou žádný výpary, nezmatový vám ta kabina, jo. A hlavně tím, jak to prostě zatejká, tak to tam stačí kápnout, prostě nemusíte nic brousit, on vám to zateče do té spáry, přebytečně jenom setřete, necháte to zaschnout a máte naprosto čistý, jako podle mě jako je to geniální věc, která bohužel jako není asi moc jako známá, nebo tak to zná jako určitý okruh jako lidí, ale opravdu, a dá se to používat nejenom u těch rezináků, ale i samozřejmě se tím dá lepit i plast, jo, cokoliv. Můžete si tím udělat třeba, já nevím, kapky boule na modelu, když budete chtít udělat třeba nějakou bouličku, dejme tomu na křídle, tak si narejete prostě rydlem tvartý boule a dáte si tam kapku, ona vám zůstane vlastně, ohraničí se tím rytím a uděláte si tam podle množství prostě tvar té kapky, poziční světlo, jo, co chcete, a výhoda je, že když to tuhne, tak to se nesmršťuje. To, co tam dáte, tak jak to vypadá, kolik toho nanesete, tak to stuhne, tak to zůstane. Jo? Není to jako vteřiňák nebo něco prostě, co se vám otmel, který se vám prostě seschne, jo? A něco si uděláte a pak najednou zjistíte, že je to nějak jako smrsklý, zvráštělý nebo hrubý. Jo? Jako dá se s tím dělat? Ano. Tak to robil pozičné světlo a mal jsem problém s bublinkami. Ale tady z tohohle toho, tím a tím? Ale kterým tím a tím přímo? No zase, to jsou dvousložkový, oni jsou dvousložkový. Tam jde o to právě, o to, že o tu dobu ty bublinky, když použijete nějaké pětiminutové epoxy, tak ty bublinky prostě za těch pět minut nemají třeba čas jako vyprchat. Jo? Tady prostě tohleto bublinky nedělá, protože opravdu to zůstává řídký. V takovýmhle stavu minimálně hodinu, tak jak jsem to namíchal, po té hodině dvou to začne tuhnout a opravdu jako do pevnosti, kde je to opravdu jako sklo, to je až po těch 24 hodinách, jo. Takže tam je problém toho, že jsou různý, většina těch epoxidů běžně používaných jsou, já nevím, pětiminutový, jo, taková běžná doba jako tuhnutí, a to samozřejmě to tam jako může to tím dělat ty prostě bodíky přístrojů, jo, zakápnete tím palubní desku a ono vám to současně, jak to zateče, když máte třeba z několika vrstev palubky, tak vlastně ono vám to současně slepí a současně vám to udělá i ten budík, jo? Takže jako je to fakt dobrá věc. Poslední teda věc je barvení, jo? Taky samozřejmě má to svý specifika, ten povrch je jiný trošku než plast, takže zase se s tím musí. Já poslední dobou na to třeba používal jsem barvy Gunze mají rezin, jmenuje se to rezin Surface, jako agresivnější Surface, který je určený přímo na rezin. Já teda používám v poslední době barvy Mr. Paint, který mají základ prostě tenhle ten jemný Surfacer, který se dá používat na plast, na rezin, na kov. Výhoda toho je, že to opravdu drží barvu při maskování, nestrhnete tu barvu, opravdu se to spojí i s tím rezinem, dokonce i s kovem na lep, když to nastříkáte, tak opravdu musí to být hodně brutální, abyste potom třeba páskou nebo něčím jako strhli. Má velmi dobrou adhezi, takže na ten nástřih na základ používám toto. Jinak ty barvy Mr. Paint, který používám, dělám jim tady trochu asi reklamu, opravdu držej i dobře, dají se stříkat i přímo bez toho Surfaceru, přímo na plast, třeba metalízy, jako tady třeba vidíte, tohle to jsou metalízy, vlastně jsou stříkaný přímo na rezin, jo, a vidíte tady, že prostě můžete to maskovat,
jo, a ta barva prostě drží, jo, ta barva drží přímo bez surfaceru. Výhoda je, že ten rezin, když si ho vyleštíte, je hladký, tak i na ten kovový efekt je prostě vhodnější, takže máte prostě naprosto lesklý, hladký základ, než na to stříkáte barvy, různý ty lesklý černý, které vám pak zalejvají detaily a tak dále, takže dá se to stříkat i přímo na ten povrch, jo, tady vidíte to zatmelené místo, normálně se to ucvakne štičkama, jo, a standardně se to zabrousí. Takže to si myslím, blíží se půl a asi pak ještě teda zmíním tady, když si probereme ten model, co nás tam vlastně jakoby čeká. Tady je třeba zajímavý, že u těch stavebnic, když tady vezmu tyhle ty stavebnice, tady je třeba přihrádka, kde vidíte závaží, vidíte tady čep vlastně na spoj křídel, vidíte tady závaží, který je tvarovaný vlastně odlitý přesně do křídě, jo, padne tady přímo do toho, takže nemusíte vymýšlet, kam sypat broky, nebo takhle si to vlastně ten model, protože ten je potřeba vyvážit a to závaží opravdu je hodně těžký, jo, je to opravdu kus, hodně to váží, je to hodně těžký. S tím souvisí pak pevnost modelu. Zase někteří výrobci tohle to neřešejí, dají vám tam rezinové nohy a ty se vám prostě zkroutějí. To samé je v případě nějakých úzkých, dlouhých křídel. Pokud nejsou vystužený, tak se vám po čase můžou zbortit. Stavěl jsem třeba větroně, který mají dlouhý úzký křídlo, všechny mají zalitý vevnitř ocelový drát, který prostě drží ten tvar a ten model se vám prostě časem ten tvar nemění. To samý veškerý spěry u dvouplošníků a hlavně podvozkový nohy, že, který držej tu tíhu modelu, tak jsou zpevněny ocelovými dráty. Jo. Tady vidíte třeba podvozkový části. Jo, tady vidíte všude, že je zalitej, v celém průběhu tvarovaný ocelový drát, takže tohle nezlomíte to a je to naprosto pevný a ten podvozek to udrží. Já jsem to dával i na web fotku, že někde vznikly pochybnosti, jak tu váhu ten podvozek uloží, tak vím, že ve firmě zkoušeli ten postavený model, dali tam, myslím, že 2kg závaží na každý křídlo, na ten sestavený model a ten model se nehnul, jo. Takže ten model sám váží, já nevím, třeba odhadem kilo s tím závažím se vším a ještě tam přibyly další, 4 kila nebo kolik prostě na ty křídla a ty nohy prostě držej. Jo, ale je to o přístupu toho výrobce k přípravě stavebnic, jo. Jsou prostě výrobci různý zahraniční, kteří třeba tohleto neřeší a to pak toho modeláře odradí, když pak se koukne třeba po dvou letech do vitríny a ten má prostě rozjetý podvozek nebo prasklej nebo svěšený křídla a tak to je jako další věc, takže je potřeba ty modely jako připravovat i trošku jako s vědomím toho a těchto problémů. Takže... No určitě, tak já myslím, že já jsem řekl asi všechno tady k tomu, máme tak 5 minut, tak můžeme klidně probrat nějaké dotazy vaše tady toho, co se... Před tím stříkaním toho surfaceru, no. Odmastil tě nějakou těch modelů alebo prečistil tě? Přebroušení ne, určitě ne. V podstatě jsem zjistil, že se to ani nemusí odmasťovat a drží to dobře. Já teda to dělám, že vezmu prostě hadřík, nějaký alkohol vezmu a normálně jenom ty hlavní díly naprosto ne, prostě že bych každý místo lehce to přejedu, tak jako s takový určitý jako pro jistotu. Ale zjistil jsem, že prostě pokud to nemáte, nejíte nějaký bůček a neotisknete to o to, tak ani prostě ten povrch jako extra odmašťovat není potřeba, jo, ale jako určitě jako, jak jsem říkal, jako v případě toho lepení, jako nic tím určitě pojistíte to tím a nic tím neskazíte. Ano. Ten kovové výstroj, v čím lepujete do rezinu? Jak myslíte? Ten výstroj je kovové, v čím upevňujete do toho rezinu, aby... Ne, ty jsou zalitý, jako jak jsem mluvil třeba o těch podvozkách, nebo tak. Ne, ty jsou, to je zalitý, to už je z výroby, vlastně, když se odlejvají ty díly. Myslíte jako domo, nebo pak do modelu, jak se to vlepuje, nebo taky vteřinový lepidlo a ten epoxid, jako nic, tam není potřeba.
Jo, a jinak je to zalitý, prostě, když se to odlejvá, tak se vloží do té formy, se vloží ten tvarovaný ocelový drát a zalije se to a on je tam prostě, prostě zalitý. Jo? Takže když někde přečnívá, tak to ucvaknete nebo to slouží jako, jako čep na to upevnění. No, jasně. Melení nějakých jiných jako kruhy okolo. Melení podlohovací polovin. No. Takhle, když to budete postupovat takhle, že si tam tím mydlem nebo při tom oddělování nevytvoříte tady spáru, tak v podstatě jenom tím slepením a použití toho epoxidu, který ho tam nanesete jako větší množství, aby tam prostě si tam nanesete, aby přečníval to lepidlo, to nemusíte nějak začišťovat. Necháte si tam prostě jako housenku toho lepidla, necháte to stvrdnout a pak to normálně zabrousíte, takže v podstatě třeba u tohoto modelu normální běžný tmel, jak jste zvyklý, prostě nepoužijete. Jo? Bubliny, pokud se tam nějaký výjimečně objeví, vytmelíte tady tímhle tím způsobem, jak jsem vám říkal, a ty spoje vytmelíte tím epoxidem. Jo? Takže jinak samozřejmě existují prostě tmely modelářský, jo? Ale ty se třeba ten rezin se nenaleptává, jo? Takže ty, kteří fungují třeba na té rozpouštědlové bázi, že se spojí s tímhletím, tak tady prostě k tomuhle tomu nedojde. Tam dělá výplň, ale může se třeba vydrojet, že to je lepší prostě ten epoxid, který se s tím prostě spojí. Tak jo, takže ano. No. Hlejte, ne, takhle, ta druhá sada, jestli myslíte ty barvy aqua, vlastně to, co jsou teďko, takže ty se dají taky stříkat ty barvy, ale samozřejmě já používám, většinou jsem používal, nebo doteďka jsem používal tyhle ty klasické, ty lakvérové barvy, jo, takže ty držej, ale co jsem jako zkoušel, tak stejně se dají používat i ty aqua barvy, které jsou velmi dobrý, které mají úplně stejné vlastnosti jako ty lakvérové, mají jediný rozdíl v tom, že nesmrdí, že to je prostě na tom, dokonce i ten dělají i Surfacer, který má velmi dobrou adhezi, ten jsem zatím teda neskoušel, jo? Ale myslím si, že se dá na to používat normálně i ty barvy, i ty jako řada. Tak jo, tak ještě něco, nějaký dotaz? No, taky se to dá. Dají se tím lepit i trupy, prostě trup sobě, ten spoj se nepropadá, jo, na rozdíl od těch rozpouštědel, který vám furt jako pracujou, dá se s tím lepit antény, různý drobný díl, aby se vám neulomily, jo, je to opravdu jako, dá se s tím dělat cokoliv. Je to americký line, víte, je to uvádí výrobce, jestli je to konkrétně třeba tohle to pojí, bude tam německý line, prostě říct. Co jestli to je německý? Larry, značka, obchodní značka. Protože ne, tohle je podle mě to bude, no ne, tady je, tohle, to je pryskyřice, která se používá normálně na laminování, laminovací, no, to je na laminovací, třeba když se dělají větroně, nebo protože firma dělala dřív větroně, že jo, nebo to je taky, no, a výrobce, co je, jestli to je nějaký, nemá to tam uvedené. Je tady L285, no, tak je to. Jo, to není nic speciálního, protože je to průmyslový výrobek, který se používá normálně na to laminování, že jo, ve velkovýrobě. Tak jo, tak jestli nejsou dotazy žádný, tak vám děkuju a snad vám to něco dalo.